Tak, vypadá to, že vše funguje, jak má. Dobrý den, vypadá to, že přenos se zdařil. Vypadá to, že jedeme online. Takže pěkný den, já vás zdravím v novém roce. A zároveň bych vám chtěl popřát vlastně do toho roku 2020 spoustu úspěchů a splněných přání. Mé jméno je Lukáš Machaníček, pracuji jako online marketák ve společnosti Webkomplet. A společně se Shopretem jsme si domluvili, že tento nový rok 2020 začneme pěkně z hurta a připravíme si pro vás první webinář v tomto roce na téma vlastně e-mail marketing. Jak jsem říkal, pracuji ve společnosti Webkomplet, která vlastní a vyvíjí aplikaci Mailkomplet, která slouží k hromadnému rozesílání e-mailových kampaní a představuje v podstatě komplexní řešení pro váš e-mail marketing. Působíme hlavně v České republice a na Slovensku. A pokud bych mohl zmínit nějaké významné klienty, tak spravujeme e-mailové kampaně pro Home Credit, Bauhaus, Koupelny Ptáček, Bohemku, TS Bohemku nebo Patro.cz. Tolik tak nějak takový ten obecný úvod. Teď bych ještě rád nastínil to, o čem ten dnešní webinář bude. Jak jsem říkal, bude se věnovat e-mail marketingu, doplňku vlastně od Shoptetu pro Mailkomplet a pro e-shopaře. Webinář by měl zabrat v podstatě takových 30 až 45 minut. Nebudu se snažit to nějak dlouhosáhle natahovat, je pátek, takže asi všichni budeme chtít jít brzo na víkend. Nicméně kolem těch 30 minut bych se rád věnoval tomu dnešnímu tématu. První, co bude, tak nějaký obecný pohled na e-mail marketing, jak k němu přistupovat z pohledu vlastně toho e-shopaře, jaké výhody skýtá e-mail marketing a podobně. Další část, vlastně Shoptet, doplněk jako samotný, jak je nainstalovat nebo naimplementovat, jakým způsobem funguje a jak ho vlastně propojit s Mailkompletem. A v té poslední části mám připravené nějaké ukázky vlastně z administrace z Mailkompletu, kde jsem si připravil přímo nějaké kampaně, takže si budeme moct ošahat vlastně přímo ten Shoptet doplněk na nějakých reálných datech a na reálných kampaních. Pokud by byl nějaký dotaz, tak klidně pište do chatu, klidně mi tam dejte i nějakou zprávu, jestli přenos je v pohodě, nebo jestli mám zkusit ještě něco poladit. K těm dotazům bych se potom vrátil ke konci. Případně, pokud by dotazů třeba bylo hodně a už by se to nestihlo v rámci toho časového horizontu, tak určitě na blogu Mailkompletu bude záznam z tohoto webináře plus nějaké vlastně zobrazení vlastně těch dotazů a jejich zodpovězení. Důležité vlastně v úvodu zmínit, že k tomu používání toho doplňku je potřeba mít e-shop postavený na platformě Shoptet a jako e-mailingové řešení vlastně využívat Mailkomplet. Takže tolik úplně takové ty obecné zasvěcení. A teď tedy první takové důležité téma, a to e-mailing jako takový. Proč by se měl e-mail marketing dělat, z jakého důvodu? Ten e-mail marketing v poslední době zažil poměrně velký boom. A určitě žádný e-shopář nebo žádný podnikatel by na něj neměl zapomínat vlastně v tom online marketingovém mixu, v tom vašem online, kde už zabírají nějaké místo PPCčka, sociální sítě, nějaká obsahová část. E-mail marketing dokáže být silným pomocníkem, silným nástrojem vlastně pro váš e-shop, pro váš podnik a v podstatě pro vaše podnikání. Čím je to specifikum vlastně pro e-mail marketing dané, tak určitě tím, že se považuje za jeden z takových nejlevnějších online kanálů. Už jenom z toho důvodu, že když ho třeba porovnáte s proklikovou reklamou, tak jeden odeslaný e-mail vás může být v podstatě v řádu halířů, zatímco ta prokliková reklama vždycky záleží na PPCčka, když se takhle budeme bavit, tak tam ten cenový horizont může být větší od koruny až po 20-30 korun. Takže určitě ty vstupní náklady jsou v rámci e-mailingu nejnižší. S tím je spojená i nějaká návratnost investic, takže e-mailing je považovaný za jeden vlastně z takových nejnávratnějších kanálů. Co je výbornou věcí pro e-mailing, tak on dokáže skvěle zastat ten online marketing z pohledu nějakého budování brandu. Hlavně z pohledu, že
dokáže v podstatě zaštítit kompletní scénář toho modelu Siphon Looker a na každou tu část on dokáže nějakým způsobem reagovat a nějakým způsobem vlastně fungovat. Když bych to uvedl třeba na nějakých konkrétních příkladech, tak výborná věc, kdy používat e-mailing v rámci třeba welcome kampaní, kdy se nějaký návštěvník zaregistruje u vás na e-shopu, tak je dobré ho nějakým způsobem uvítat, zaslat mu nějakou sérii těch uvítacích e-mailů a začít budovat vlastně nějakou tu první část toho modelu a vůbec jakoby tu fázi C nějakým způsobem vlastně neoprášit, ale snažit se vlastně začít nabývat už takhle v úvodu. Stejně tak, když bychom se podívali na ty další části toho modelu jako Think Do Care, tak když bychom vzali třeba tu poslední část Care, tak v rámci nějakého ponákupního chování, které bychom měli mít také zvládnout, tak ten email marketing působí velice dobře i v téhle oblasti a můžete používat nějaké remarketingové kampaně, cross-sellové kampaně, nějaké hodnocení prodejny produktu a podobně. Co se týče vlastně nějaké působnosti e-mailingu, tak ho můžete použít především můžete ho použít v podstatě napříč celým spektrem vlastně trhu od e-shopu přes prodej služeb, produkty a podobně. Takže to zaštítění, kdy používat vlastně e-mailing je obrovské a najde si v něm určitě každý nějaký svůj drobek a může ho používat v podstatě každý. Takže určitě z tohohle úhlu pohledu ten e-mailing je velice důležitý mít, používat ho a nějakým způsobem vlastně ho zakomponovat do toho svého online mixu, do toho marketingového plánu, ať už pro rok 2020, nebo i vlastně pro následující roky. Co je důležité u e-mail marketingu zmínit, tak že on je potřeba je vždycky nějakým způsobem napojit, ať už prostřednictvím nějakých mikroslužeb, nebo právě to, o čem se budeme dneska bavit, tak s nějakým třeba e-shopovým řešením. Jak jsem v úvodu zmínil, tento webinář je hlavně pro e-shopaře, kteří mají vlastně postavený ten svůj obchod, ten svůj e-shop právě na ShopTetu a chtějí vlastně z toho online vytěžit, co nejvíc, chtějí nějakým způsobem vlastně fungovat v tom e-mail marketingu. Řada klientů k nám chodí, vlastně mají zvládnuto na výborno, mají zvládnuto PPCčka, obsah, sociální sítě a pokulhávají třeba v tom e-mail marketingu. A pokud jsou to právě zákazníci, kteří mají právě ten e-shop postavený na ShopTetu, tak tou nejjednodušší vlastně metodou napojení toho svého e-shopu je právě díky tomu ShopTetimu nebo tomu doplňku ShopTet. Když bych to řekl ve zkratce, k čemu ten doplněk slouží, tak je to v podstatě napojení vašeho e-shopu a aplikace nebo platformy MailComplete. Tím napojením je myslím na to, že vlastně veškeré informace, které vlastně vy uchováváte o zákaznících, o objednávkách, tak je můžete přenášet vlastně do MailComplete a na základě těchto údajů vy můžete provádět segmentaci, automatické kampaně, můžete posílat svátkové kampaně a v podstatě vytěžit ty údaje z té objednávky, z toho vašeho systému pro ten e-mailing. Ten trend toho e-mailingu není takový, jak býval vlastně v minulosti, že se přišlo do práce, bylo vedení přišlo s tím, že chce prostě poslat nějakou e-mailovou kampaň na vyprázdný skladu. Takhle to už dlouho nefunguje a myslím si, že to je špatný trend toho e-mailingu. A vy v podstatě byste neměli v rámci mailingu nabízet zákazníkům, do čeho se chcete zbavit, vyprodat ten sklad, ale měli byste jim nabízet to, co oni chtějí, to, co požadují, to, co potřebují, to, co jim řeší nějaké jejich problémy. A tady tohle vy vlastně zjistíte z toho jeho nákupního chování, z toho modelu Siphon Looker a z toho, jak ten zákazník nakupuje, jakou má oblíbenou značku, v jaké cenové hladině on třeba nakupuje. A díky tomu, díky těmto informacím, vy dokážete vlastně ty informace otočit ne vůči němu, ale otočit je vlastně ve svůj prospěch, v jeho prospěch a segmentovat rozesílky podle údajů, které jsou relevantní. Takže, jak jsem říkal, ten e-mailing jako takový, když se napojí s tím ShopTetem a s doplňkem, tak dokáže být obrovským nástrojem toho, jak vlastně řešit e-mailing a jak budovat brand a vlastně značku vůči těm vašim zákazníkům. Když bych se měl tady podívat na to, co ten ShopTet doplněk dokáže a na základě čeho vy ho
vlastně potřebujete využívat nebo proč byste ho měli využívat, tak jsou tam takové tři hlavní pilíře, které je dobré znát a co vám ten e-shop ten doplněk vlastně umožní. Prvotní vlastně, co on dokáže stahovat, tak veškeré informace o vašich zákaznicích. Tady tyhle informace jsou myšleny zatím jakoby v základu, čili nějaký e-mail, jméno, příjmení. K čemu využijete jméno, příjmení? Když máte jméno od zákazníka, tak vlastně máte jeho datum svátku. Čili můžete tyto informace využít právě, když chcete využívat nějakou svátkovou kampaň, automaticky odesílat každý den na dotyčné, kteří mají svátek. Výhoda toho doplňku je v tom, že pokud ho nainstalujete vlastně do MailCompletu, tak vlastně v uživatelském sloupci se překopíruje vlastně jeho jméno a na základě toho dokáže MailComplet určit, kdy dotyčný má svátek. Tohle si ukážeme i dneska vlastně v MailCompletu, kdy tam mám připravenou vlastně svátkovou kampaň, takže si uvidíme, na kolik lidí by kampaň odešla. Výhoda té aplikace MailComplet je potom v tom, že ona dokáže i automaticky vygenerovat oslovení, a to ve třech tvarech. Jedná se o oslovení milý pane nebo milá paní, vážený pane nebo vážená paní a pane nebo paní. Díky tomu vy vlastně dokážete poslat svátkovou kampaň, která bude mít oslovení třeba milý pane Nováku nebo vážený pane Nováku, chtěli bychom vám dneska popřát k vašemu svátku. Tento typ kampaně je velice úspěšný, je to dobrá část vlastně toho obsahového e-mailingu a je to v podstatě takové prvotní nakousnutí toho, jak ten shop teď doplněk funguje, jakým způsobem si nastavit třeba automatickou kampaň, jak to napojit vlastně s tím vaším seznamem, a tohle bych v závěru potom rád ukázal právě na té svátkové kampani a rád bych na tom demonstroval v podstatě jednoduchost toho napojení a toho doplňku. Nicméně první kro toho ShopTetu doplňku je to, že dokáže automaticky natahovat z ShopTetu, vlastně z vašeho e-shopu, dokáže automaticky natáhnout do MailCompletu. E-mail, jméno, příjmení a na základě toho on dokáže vytvořit vlastně kdy dotyčný nebo dotyčná má svátek a doplnit k němu oslovení. Druhá věc, kterou vlastně ShopTet doplněk dokáže, je to, že importuje informace vlastně o vašich objednávkách. Čili automatický import objednávek, kompletní objednávkové historie, kterou si dotyčný zákazník vlastně u vás nakoupil nebo ty objednávky, které u vás provedl, tak vy na základě toho automatického importu dokážete natáhnout do MailCompletu informace o té objednávce. Název zboží, kategorii, cenovou hladinu a podobně. V podstatě veškeré informace z té objednávky o tom nakoupeném zboží. Tato část je důležitá právě, když chcete posílat třeba automatické kampaně zaměřené na kategorii nebo na značku. Právě tu značku si dneska ukážeme a aplikujeme to vlastně v produktové kampani na produktu Nike. Budeme uvažovat, že třeba uživatel Jan Novák má oblíbenou značku Nike, tak předpokládáme, že třeba nebude mít rád Adidas a jiné a budeme mu chtít posílat pouze produkty značky Nike. Čili na základě vlastně těch minulých objednávek si vlastně vysegmentujeme pouze ty lidi, kteří vlastně si objednali Nike a budeme na něho posílat pouze Nike produkty. Takže druhá věc je automatický import objednávek a poslední část je import produktového feedu. V podstatě automaticky se natahují zbylé informace o produktech jako takových, čili nějaký obrázek, odkaz na web, cena, popis, nadpis toho produktu a podobně. Díky tomu vy vlastně nemusíte v MailCompletu vytvářet znovu produktový feed, ale automaticky vlastně se ten produktový feed natáhne vlastně z vašeho e-shopu. Důležité je zmínit, jak funguje vlastně nějaká synchronizace nebo jakým způsobem probíhá to automatické napojování a jakým způsobem se vlastně stahují ty data. Dochází tam k tomu, že při té první instalaci se veškerá data natáhnou do 15 minut a na základě toho potom během každé hodiny nebo co hodinou probíhá automatická synchronizace veškerých údajů a veškerých vlastně dat o produktech, o zákaznicích a o tom vašem vlastně e-shopu. Takže když bych to shrnul, tak vlastně ten ShopTet doplněk vlastně pro MailComplet řeší tři základní vlastně roviny toho, proč ho používat. Jedná se o import veškerých zákazníků, ať už tedy z objednávek nebo nějakých registrovaných, kteří se pouze zaregistrují vlastně k odběru vlastně newsletteru. Na základě toho vy můžete
posílat svátkové kampaně, mít u nich informace o jméně, příjmení, jo, a tím způsobem segmentoval. Import produktového feedu, čili odpadá vlastně starost s nějakou další, s nějakým dalším importem vlastně vašeho feedu produktového, automaticky se natáhne. A poslední vlastně část je to, že se importují veškeré informace vlastně o objednávkách, čili co objednává, jaké produkty, jakou kategorii, jakou cenovou hladinu a podobně. Takže to bylo vlastně ve zkratce tak nějak k tomu doplňku, proč ho využívat, co řeší vlastně za problémy. A teď bych se rád podíval vlastně nějakým způsobem ten doplněk vlastně nainstalovat. Ta prvotní instalace a vůbec start instalace a implementace samotné začíná vlastně v ShopTetu. Já tady teďka nasdílím obrazovku. Tak, doufám, že to funguje. A jak jsem říkal, start té instalace začíná vlastně ve vašem vlastně účtu v ShopTetu. Vy si na stránce doplňky.shoptet.cz vlastně vyhledáte ten doplněk vlastně do mailkompletu. Je nutné, abyste byli vlastně přihlášení do ShopTetu a potom tady na stránce doplňky.shoptet.cz dáte mailkomplet a dáte hledat. Mailkomplet doplněk vlastně tady ten druhý pravý vpravo. Ten kliknete a vlastně tady takový jednoduchý popis vlastně toho, co dokáže Mailkomplet, si můžete něco málo přečíst ještě vlastně o Mailkompletu, o té aplikaci Mailkomplet, o tom, jak funguje, je tam i nějaké video vlastně, takže si tady můžete malinko počíst. Nicméně pro vás je teďka důležitá pravá část a to je nějaké vlastně stanovení ceny vlastně a plateb za ten doplněk. Tři varianty, jednoduše měsíční platba 50 Kč na měsíc, případně vlastně roční platba 540 Kč na rok, nebo jednorázová platba vlastně za 990 Kč. Je možnost doplněk vlastně na 10 dní vlastně vyzkoušet. Je zdarma, uvidíte, jakým způsobem se vám bude líbit, vlastně, co dokáže vlastně ten doplněk jako takový. A v podstatě si ho můžete vyzkoušet a případně vlastně potom prodloužit nebo používat nějaké jiné předplatné. Čili v téhle části vy kliknete na objednat doplněk, a vlastně dostanete se do toho, že se vlastně objedná a nainstaluje. Já ho tady už nebudu objednávat, vlastně dneska budeme pracovat v našem vlastně testovacím účtu, jak v Mailkompletu, tak v ShopTetu. Na základě toho prokliku objednat doplněk se vlastně napíše, že, nebo vám to hodí hlášku, že instalace proběhla úspěšně a na základě toho vám přijde automatická kampaň, která bude obsahovat vlastně ověřovací kód, který vy vložíte vlastně do Mailkompletu. V této části, kdy vlastně jste klikli na objednat doplněk a přijde vám vlastně ten ověřovací kód, tak instalace z pohledu vlastně toho ShopTetu je hotová a teď veškeré činnosti a veškeré vlastně práce už probíhají v účtu Mailkompletu. Takže potřeba se přihlásit do účtu Mailkompletu, klasicky na stránce mail.komplet.cz je vlastně přihlašovací formulář, takže automaticky se vlastně přihlásíte do svého účtu v Mailkompletu. A já ještě tady ukážu vlastně, jak vypadá ten automatický e-mail. Během chvilinky by vám měl přijít a tady vlastně vložte náš sledující kód. Jedná se o ověřovací kód, který vy skopírujete potom vlastně v Mailkompletu do toho nastavení. Takže ten by měl přijít, testovali jsme to včera i dnes, e-maily fungují, chodí a mělo by to být v pořádku. Takže, když bych se tady přeblikl zpátky vlastně do účtu Mailkompletu, tak vytvořili jsme tady speciální vlastně ShopTet účet demo, na kterém si dnes budeme ukazovat veškerou práci s tím doplňkem, takže se proklikneme se do účtu a ti z vás, kteří používají Mailkomplet, tak předpokládám, že pro mě to rozhraní je známé a v
V podstatě se teďka budeme bavit pouze o nastavování toho doplňku, k těm kampaním přejdeme později. Ještě před samotnou instalací je důležité vlastně v seznamu příjemců vytvořit nový seznam příjemců, který bude v podstatě, nebo do kterého budou importovány veškeré údaje a ti vaši zákazníci ze ShopTetu. My už tady máme předem jeden vytvořený, ale společně můžeme vytvořit ještě jeden. Takže dáme vytvořit seznam příjemců, pojmenujeme si ho třeba import ShopTet ShopTet pátek. Je tady možnost nějakého popisu, který vám může sloužit třeba k nějakému lepšímu nebo nějaké informovanosti o tom, co který se tam vlastně dokáže. Takže tady si můžeme na třeba testovací doplněk pro ShopTet. Nejedná se o testovací seznam a dáme uložit záznam. Tak, to je vlastně vytvoření seznam příjemců, který musíte před tou instalací vlastně provést, jelikož v následujícím kroku vlastně zvolíte ten seznam příjemců, do kterého se mají ti zákazníci vlastně naimportovat. Tak. Teď půjdeme do části nastavení. V levé části je nastavení a zvolíme možnosti propojení. V těch možnostech propojení jsou v podstatě zmíněny všechny naše možnosti, které v MailCompletu vy dokážete vlastně využít. Nás bude zajímat doplněk pro ShopTet, vlastně druhý zleva, čili propojení s e-shopovým řešením a tady v téhle části vlastně dojede ta instalace. Čili dáme nastavení a hned v prvním kroku vložíme vlastně ten ověřovací kód, který nám přišel vlastně v tom e-mailu. Takže přímo do prvního políčka vložíme ověřovací kód. Vybereme cílový seznam příjemců, čili ten seznam příjemců, který jsme před chvíličkou vytvářeli. A následně vlastně můžeme zvolit, jestli stahovat data o objednávkách a stahovat data o produktech. Tady bych se rád pozastavil, pokud bychom nechali ty možnosti neaktivní, nechali bychom je červený, tak v podstatě bude docházet k tomu, že se automaticky budou dotahovat pouze informace o těch zákaznících. To vlastně jakoby ten první pilíř toho doplňku, jak jsem zmiňoval, že stahuje buď informace o zákaznících, o produktech nebo o objednávkách. Pokud bychom to nechali takhle, tak se do MailCompletu natáhnou prostě informace jen o zákazníkovi, čili e-mail, jméno, příjmení, datum nějaké registrace. Což pro začátek by nemuselo být úplně špatně, ale my ten doplněk chceme využívat vlastně jakoby v plné jeho síle, takže je nutné zaškrtnout i stahovat data o objednávkách a stahovat data o produktech. Díky zakliknutí obou dvou a zvolení aktivní u těch obou dvou možností bude docházet k tomu, že se budou stahovat jak data o objednávkách, čili nějaká objednávková historie, název zboží, kategorie, cenové hladiny, tak i data o produktech a tím je právě myšlen ten produktový feed. Dáme uložit a vyskočí vám vlastně nějaké hláškové okno. Propojení s e-shopovým řešením ShopTet bylo vlastně vytvořeno. A to je v podstatě všechno. Na základě tady tohohle jsme teďka propojili vlastně ShopTet a MailComplet, nebo váš e-shop na ShopTetu s MailCompletem a během prvních 15 minut by mělo dojít vlastně k prvotní synchronizaci a měly by se vám nahrát vlastně data z vašeho e-shopu. Ty data se stahují až nějak do horizontu zpětně půl roku, takže za zpětný půl rok vlastně dokážete dohledat veškeré informace potom v MailCompletu. Pokud byste chtěli ten doplněk nějakým způsobem spravovat, nastavovat, tak to nastavení už není v té části možnosti propojení. Tady je pouze hláška, že vlastně to propojení je hotové. A tady by se maximálně mohlo přidat další, ale nastavení toho doplňku se potom dělá v nastavení samotném a v datových zdrojích. Díky tomu vám vlastně tady vznikl nový datový zdroj s názvem ShopTet, tam nějaká vlastně URL adresa toho doplňku. Datum poslední aktualizace mělo by se doplnit vlastně během těch 15 minut, kdy proběhne ta první synchronizace
A jsou tady dvě možnosti, klasický popelnička, že byste si to mohli vymazat, anebo tuštička na úpravy toho doplňku. Teď se nám nějak nezadařilo. Ještě není dotažený, takže předpokládám, že během těch 15 minut by mělo dojít k tomu vlastně, že se tam dohrají i ty informace vlastně o tom doplňku, kde tam zvolit třeba jiný seznam příjemců a podobně. Takže díky vlastně tady tomuhle napojení jsme teďka, nebo díky tady těmhle krokům jsme teďka provedli vlastně napojení toho doplňku pro ShopTet a mail kompletu jako takového. Pomaličku se blížíme do závěru, a než to úplně utneme, tak jsem si právě pro vás připravil čistě nějaké praktické ukázky a demonstraci vlastně toho doplňku vlastně na svátkové kampani a na produktové kampani v rámci automatizací. Výhoda vlastně toho doplňku je teda hlavně v tom, že vlastně vy dokážete do mail kompletu dotahovat informace z vašeho e-shopu a na základě veškerých informací, které můžete provádět, segmentaci, provádět automatické kampaně a automatizaci jako takovou. Což trend v e-mailingu je teďka takový, že vše směřuje právě do těch automatických kampaní, do automatizací a vlastně do toho, abyste se o ten mailing v podstatě nemuseli ani starat, jen prvotně si nastavili nějaké kroky a pak už hlídali výsledky, dělali reporty a vlastně vyhodnocovali vlastně návratnost toho e-mailového kanálu. Takže tímto tady nastavení máme hotové a rád bych se teďka podíval na využití vlastně toho doplňku v rámci automatizací v mail kompletu. A vlastně v levé části máme možnosti automatizací. Pro ty z vás, kteří je mají vlastně zapnuty, tak by se vám tam mělo zobrazit nějaké vlastně vyskakovací okno a vytvořit novou automatizaci. Mám tady teďka zvolené dvě automatizace, které vlastně budu postupně popisovat. Jedná se o svátkovou kampaň a kampaň vlastně na ty produkty Nike, jak jsme se v úvodu bavili, že můžeme třeba segmentovat na základě dat z poslední objednávky, čili na základě toho, že dotyčný má rád značku Nike, kterému budeme posílat vlastně produkty Nike. Tu svátkovou kampaň, když bychom si měli krok po kroku projít, tak já nejprve bych najel na její detail a vytvoření té svátkové kampaně je v podstatě na pár kliků. Ten flow diagram vlastně té kampaně vychází nebo vypadá potom následně. Je tam nějaké pole, že nastane výroční data a na základě toho vlastně se odešle příjemci kampaň. Díky tady vlastně té automatizaci vy můžete pozorovat postup těch zákazníků nebo těch vašich respondentů, jakým způsobem oni vlastně prochází tím sítem vlastně těch vašich kampaní a té svátkové kampaně a na základě toho můžete dělat nějaké závěry. Tu svátkovou kampaň bych tady, nebo automatizaci bych tady vytvořil společně s vámi, takže si vytvoříme vlastně novou automatizaci a napíšem třeba název kampaně svátek test. Proč vlastně tady tu svátkovou kampaň řeším v rámci těch automatizací a proč tady demonstruju, chci na tom právě ukázat to, jak je vytvoření těch automatických kampaní jednoduché a právě na té svátkové kampani se nejjednodušší demonstruje účinnost toho doplňku a účinnost vlastně toho napojení a to, jakým způsobem vůbec ty automatizace fungují a jakým způsobem vlastně může fungovat ten doplněk. A minimálně jako každému doporučuji nějakou svátkovou kampaň si zkusit. Je to skvělý nástroj, jak vlastně začít komunikovat s tím zákazníkem, jakým způsobem vlastně posílit ten brand, protože výhoda je v tom, že vlastně ona je automatická. Lidi to vidí rádi v tom inboxu, na rozdíl od třeba nějakého vlastně nepřeberného množství vlastně produktových kampaní a nějakého nepřeberného množství vlastně výprodukt. Takže když jim tam popřejete, tak si můžete posílit ten vztah vůči zákazníkovi. Takže minimálně z tohohle důvodu ji tady právě ukazuji. A to dvojím způsobem, nejprve vlastně z pohledu těch automatizací a potom z pohledu jakoby klasické rozesílky, kdy se jen naplánuje vlastně nějaké rozeslání. Čili název automatizace svátek test. A u každé automatizace je potřeba zvolit nějaký spouštěč, který tu automatizaci bude spouštět. Ať už, že můžete ji opakovat každý den, což budeme volit u té kampaně druhé s tím oblečením Nike, až po
možnost třeba, že nastane výročí data, to je právě tady u té svátkové kampaně, nebo když se dotyčný třeba přihlásil odběr newsletteru, tak mu automaticky bude chodit série nějakých vlastně welcome kampaní. Takže pro nás je důležité vlastně nastane výročí data, jelikož se jedná vlastně o svátek. My díky tomu, že jsme z ShopTetu vlastně naimportovali ty informace a ty data o zákaznících vlastně do Malkompletu, tak vlastně jsme zjistili, že tam máme jména u každého e-mailu, protože vždycky, když se vlastně vytváří objednávka na e-shopu, že tak se doplňuje jméno a příjmení. Čili teďka vlastně v Mailkompletu jsou informace vlastně z toho objednávkového systému, máme informace vlastně ve tvaru jméno a díky tomu Mailkomplet dokáže dogenerovat vlastně tím má dotyčný svátek a uloží to automaticky do uživatelského sloupce. A my tady vybereme, že nastane výročí data, což znamená, že nastane výročí vlastně toho svátku. Vybereme seznam příjemců, vlastně, ze kterého my čerpáme. Jedná se vlastně o ten seznam příjemců, který jste vy vlastně vytvářeli v tom prvním kroku nebo před tou instalací do toho Malkompletu. Já tady jenom zvolím vlastně už ten náš předpřipravený vlastně import, jelikož ten vlastně seznam, co jsme vytvářeli teďka, tak ještě neuběhlo těch 15 minut, čili tam ještě nemusí být dotáhnutý ty data. Takže použijeme vlastně seznam, který už máme předpřipravený a vybereme vlastně uživatelský sloupec. Jedná se vlastně o svátkovou kampaň, takže uživatelský sloupec, do kterého Malkomplet automaticky natáhl vlastně datum toho svátku, je svátek. A nastavíme čas, kdyby se měla ta automatizace spustit. Klikneme na možnost vytvořit a vytvoří se nám vlastně první větev té automatizace, čili tady ten prvotní blok, a my na to vlastně už jenom navazujeme vlastně kroky, které chceme vlastně dělat. A tady odeslat kampaň, musí se kliknout do bloku a vybere se vlastně svátková kampaň, uložit. Díky tomuhle vlastně vy máte vytvořenou vlastně automatizaci na svátky a to znamená, že každý den v 9 hodin se automaticky odešle vlastně kampaň na lidi, kteří ten den mají svátek. Kampaň by se měla vlastně zobrazit tady a vy na základě toho potom můžete kontrolovat vlastně průchod těch vašich zákazníků. Druhou možností vlastně, jak pracovat s těmi daty, je v rámci klasické svátkové kampaně si naplánovat odeslání třeba každý den, čili v posledním kroku zvolíte naplánovat zpožděné odeslání. Zeptá se vás to, jakým způsobem vy chcete vlastně tu kampaň posílat opakovaně každý den třeba v 9:00 a kliknete na uložit. Díky tomu se bude vlastně ta kampaň automaticky posílat každý den. Já tady dám zpět a nebudeme to ukládat. Co je ale důležité, tak se tady vlastně u seznamu příjemců musí zapnout segmentace, aby to nějakým způsobem mohlo vlastně segmentovat a musí se tady jakoby složitým způsobem vytvářet uživatelská data, svátek je aktuální den a měsíc. Což je v podstatě jakoby definice podmínky v té automatizaci, ale tady mě to přijde takové jakoby složitější. U těch automatizací vy máte jasný přehled vlastně na to, o tom, co zaklikáváte a máte tam kompletní obraz, jakoby jak ta automatizace bude fungovat. Na druhou stranu je tady potřeba ještě zaškrtnout segmentace, že je aktivní, můžeme to schválně přepočítat a počet kontaktů, kteří vyhovují zadanému kritériu, jsou dva. Koukal jsem se vlastně do seznamu příjemců. Dneska má svátek Břetislav, takže přejeme všem Břetislavům všechno nejlepší. A kampaň by teda odešla vlastně na dva respondenty. Takže to je vlastně vytvoření té svátkové kampaně jakoby dvojím způsobem. Buď klasicky v kampaních přes nějaké naplánování vlastně té kampaně a zapnutí segmentace. Tady z vlastní zkušenosti můžu potvrdit, že řada zákazníků na to třeba zapomíná a potom vlastně se nás ptají, proč to neodešlo. Díky té automatizaci a nastavení vlastně té svátkové kampaně v automatizaci je to jakoby všechno jasný. Je to jakoby krok po kroku, není tam jakoby na co zapomenout. Takže určitě ten svátek a tu svátkovou kampaně jako takovou bych spíše nastavoval právě přes ty automatizace. Druhá kampaň, kterou jsem si připravil, je produktová kampaň Nike. A tady bych vycházel z toho, že vlastně zkoumáme nějakým způsobem, jak ti zákazníci u nás nakupují. Vidíme, že někteří zákazníci mají rádi značku Nike,
Takže z toho nákupního chování můžeme usuzovat, že je zbytečné jim posílat nějaké hromadné maily, ale spíše by bylo dobré jakoby segmentovat přímo tady na tuhle značku. Opět půjdeme vlastně do části automatizace, kdy jsme vytvořili automatizaci oblečení Nike. Klikneme si na detail, tady už nebudu teďka vytvářet, koukám, že nás trošku tlačí čas, takže už to zkusím uspíšit a spíše se podíváme na ten flow diagram, vlastně jak to funguje. A tady je vlastně nastavená ta automatická kampaň, nebo ten scénář těch automatických kampaní vlastně na tu Nikeovou kampaň. Výhoda právě v těch automatizacích je v tom, že vy u každé odeslané kampaně takhle vidíte jakoby aktivitu těch uživatelů. Čili jakým způsobem propouval ten uživatel a jednoduchým způsobem v podstatě vy si plánujete ten váš komunikační scénář a jednoduše nabalujete ty kroky, zatímco když bychom to brali nějak nechytře nebo nechytrým způsobem a řekli si, OK, to vlastně budu posílat oblečení na Nike, vysegmentuju si z Excelu pouze lidi, co objednali z toho, z posledních objednávek Nike, ty si vložím tady do seznamu, odešlu na to kampaň, počkám x dní, pak pošlu znovu na to, co jsme otevřeli. Jsou to zbytečné kroky, novinci, to je zbytečná práce a díky té automatizaci vy dokážete ten proces odeslání té kampaně vlastně zjednodušit a v jednom kroku nastavení kampaně v podstatě nastavíte ten kampaňový scénář vlastně na horizont třeba několika dní. Čili já tady vlastně kliknu na možnost upravit, aby jsme si mohli tu kampaň projet. Každá automatizace nějakým způsobem začíná vlastně podmínkou. Podmínkou, já jsem tady zvolil, že každý den v 9 hodin začne ten automat pracovat a začne vlastně fungovat ta automatizace. V pravé části vy vidíte nastavení vlastně té podmínky a to scénáře. Čili každý den v 9 hodin se vybere import shopper, což je ten seznam příjemců, které my jsme vlastně měli naimportované v tom seznamu příjemců. A probíhá šetření toho, jaké další podmínky se musí splnit. My jsme zvolili, že datum poslední objednávky je aktuální den, měsíc a rok minus 7 dní, což znamená, že vlastně ten systém bude brát objednávky za posledních 7 dní. Nebudeme chtít posílat vlastně tu kampaň třeba lidem, kteří objednali půl roku zpátky. Budeme chtít prostě jakoby ty aktuální uživatelé, kteří si objednali za posledních 7 dní a zároveň název zakoupeného zboží je Nike. Tato podmínka vlastně mohla vzniknout na základě toho doplňku od ShopTetu a vlastně na základě toho, že my vlastně přelíváme ty informace o těch produktech a o těch objednávkách vlastně do mail kompletu. Takže to je vlastně ta vstupní informace o tom spuštění té podmínky. Na základě toho se odešle kampaň, vlastně produktová kampaň Nike, já ji potom ještě ukážu, obsahuje produkty čistě jenom třeba bundu od Nike a podobně. Čili odešle se kampaň a pak záleží už čistě na vás. Může se to ukončit, já jsem tady ještě zvolil další ten scénář, může se třeba počkat 5 dní, což je vlastně tato podmínka, počká se 5 dní, a na základě toho se potom otevře nová podmínka. A ten automat vlastně zkontroluje, jestli uživatel otevřel kampaň Nike. Pokud ji neotevřel, tak se odešle ta kampaň znovu. Můžete ho znovu informovat o těch produktech a znovu mu poslat tu kampaň. Pokud ji otevřel, tak s ním můžete pracovat dál. Já jsem tady už nějakým způsobem to chtěl ukončit, takže jsem tady jenom zvolil vlastně krok, že pokud ji otevře, tak ho přihlásíme třeba do dalšího seznamu příjemců. Ale můžeme na to navázat třeba, pokud ji otevřel, tak mu pošli kampaň třeba další nebo jinou, nebo jak byl spokojený s výrobkem a podobně. Díky vlastně tady téhle automatizaci jakoby cílíte pouze na ty lidi, kteří jako mají fakt oblíbenou nějakou značku, mají oblíbený třeba nějaký produkt. A jakoby ta doba toho, když to řeknu, hloupého mailingu, si myslím, že je pryč. Jo? Taková ta doba, když jste si objednali nějaký produkt a pořád se vám jako posílají ty produkty dokola, posílají se na vás výprodejem. Za mě a za nás, jako za web komplet, můžeme jako s jistotou říct, že ta doba jde prostě dál a je potřeba jako reagovat na toho zákazníka. Je potřeba reagovat na ten jeho nějaký nákupní proces. Je potřeba reagovat na to, co on opravdu potřebuje a ne na něj nesmyslně jako pálit ty produkty a vyprodat si sklad, abyste měli jako klid v duši, ale opravdu jako by ho zkoumat, snažit se jako najít ten jeho cyklus
a snažit se jako přizpůsobit tu vaši nabídku té jeho potřebě. Asi nejjednodušší se to demonstruje na příkladu, že si objednáte televizi, tak nechcete posílat znovu nabídku televizí, ale chcete posílat nabídku třeba příslušenství, řešit nějaké crossové, upsellové kampaně, posílat nabídku třeba setoboxu nebo něčeho podobného. Podobně, když si objednáte třeba herní počítač nebo herní konzoli, nebudete znovu posílat nabídku, ale máme nové počítače, máme naskladněné jsme nové PS-ko, budete mu chtít poslat kampaň s hrama, s ovladačima a podobně. Takže to je jakoby důležité vědět a je důležité vlastně se začít dívat na ten mailing z tohohle pohledu, že ten zákazník chce číst a chce jako sbírat to, co ho zajímá. Já tady ještě na úplný závěr jenom zkusím nastínit, jakým způsobem vlastně, nebo takhle, slíbil jsem, že ukážu tu Nikeovou kampaň. Čili máme tady e-mailové kampaně, produktová kampaň Nike. A vlastně vybrali jsme tady produkty čistě nám od Nike. Výhoda vlastně toho je, že ty produkty můžete právě vkládat přes ten produktový feed, čili tady si jednoduše vytvoříte nové produktové pole. Budete datový zdroj je vlastně shop, to, co jste tam vlastně nalívali a přidáte do šablony. A přidá se vám tam vlastně produkt z vašeho e-shopu, kde je nadpis, je tam vlastně cena, nějaký popis, můžete si vlastně v nastavení toho bloku vložit tlačítko, čili se povede přímo vlastně k vám na e-shop. Takže to byla jenom na okraj vlastně ta Nikeová kampaň a úplně v poslední části a takovou perličku vlastně jsem chtěl zmínit nebo ukázat důkaz vlastně toho, jak ten doplněk, nebo že ten doplněk opravdu funguje. Tady tohle je náš vlastně testovací účet v ShopTetu, testovací shop. A vyfiltrujeme si tady jenom produkty Nike. Dáme to vlastně první, co jsme začali řešit tady ten demo účet. A na základě tohohle chci jenom jako ukázat, že vlastně teďka vlastně v našem e-shopu v testovacím je 5 lidí, kteří si objednali vlastně Nike. Je tady Nike The Next, Nike Team Race, je tady 5 lidí. Takže na základě vlastně toho a pro kontrolu bychom vlastně v mail kompletu teďka měli vidět 5 lidí, kteří vlastně mají produkty Nike. Nebo z toho seznamu příjemců by nám měli vypadnout lidi, kteří vlastně mají název v objednaném zboží Nike. Takže půjdeme do mail kompletu, dáme si seznam příjemců, zvolíme si import ShopTet, což je ten náš vlastně ShopTetí seznam příjemců. Je tam vlastně 20 lidí. A v pravé části kliknu na možnost filtr a segmentovat. Tady si teď přidám podmínku. Uživatelská data změním na aktivita uživatelů na webu. Zvolím tam vlastně ten doplněk mail komplet, ShopTet. Uživatel navštívil stránku a dáme název zakoupeného zboží. Obsahuje Nike. Dáme uložit. Čili zdroj, aktivita uživatelů na webu, jedná se o váš vlastně web, takže si zvolí vlastně ten ShopTet, název zakoupeného zboží, obsahuje Nike. Tak a dáme vyhledat. Chvilinku to bude chroustat a teoreticky tam by mělo být 5 lidí, kteří vlastně si objednali Nike, což jsme viděli vlastně v ShopTetu, že tam vlastně bylo 5 zákazníků, kteří si objednali produkty značky Nike. Tak. Chroustám. Tak snad se dochroustáme. Tak, import shop, to je doplněk, což je seznam příjemců, výpis, aktuální výpis vlastně pět lidí, kteří vlastně korespondují s tím, co máte vlastně v ShopTetu. Takže to bylo v podstatě na závěr jenom taková třešnička, jenom taková koncovka, jakým způsobem si třeba zkontrolovat, jestli si vám do toho vnosí ty informace a jakým způsobem vlastně funguje ten doplněk.
Tím jsme se dostali pomaličku ke konci, koukám se na čas, no, stíháme to tak, takže koukám se, dotazy žádné nejsou, vypadá to, že nejsou, takže doufám, že bylo asi všechno srozumitelné. Pokud byste měli jakýkoliv dotaz, ať už k mailingu, k tomu doplňku pro ShopTet, tak nás neváhejte kontaktovat samozřejmě na chatu, na mailu, na telefonu. Na chatu můžete využít naše chatovací okno, vlastně, když přijdete vlastně na mail komplet, tak v pravém dolním rohu vlastně bublina s chatem. Takže můžete využít vlastně naši zákaznickou podporu, která je tam každý den připravená na dotazy. Ještě poslední věc, v případě, že byste chtěli nějaký hromadný návod, právě jak ten ShopTet doplněk využívat, tak na blogu Mail Komplet je návod připravený přímo pro vás, takže když půjdete na mailkomplet.cz, záložka blog, tak tam najdete ShopTet doplněk. Je tam v podstatě ve zkratce zmíněno to, co jsem tady v těch 45 minutách se snažil vysvětlit. Je tam možnost i prokliku na nějaký jako rozsáhlejší návod, který je doplněný právě o nějaké screeny. První dotaz, děkuji za hezký webinář, hezký víkend. Děkujeme, také přejeme hezký víkend. Tak, pomaličku se teda blížíme ke konci. Já už teda vypnu to shareování, protože už asi jsme tak nějak ukázali všem. Tak asi to můžeme pomaličku zabalit. Takže já bych vám rád bych poděkoval ShopTetu za možnost účastnit se vlastně na webináři, na prvním novoročním webináři. Jsme za to strašně moc rádi, takže ještě jednou velké díky. Společně s tím bych vás rád pozval na blížící se veletrh vlastně v Praze. Bude to veletrh Reshopper 31. Budeme tam jak my, za Mail Komplet, tak ShopTet, takže vás tam rádi uvidíme. Budeme rádi, když se za náma stavíte na stánku, můžeme si popovídat nad kafičkem, můžeme si popovídat o mailingu nebo si čistě jenom užít vlastně atmosféru toho letru. Takže ještě jednou moc velké díky, děkuju vám za sledování, přeju vám krásný den, krásný víkend a budu se těšit u nějakého dalšího webináře zase na viděnou. Takže jo, mějte se pěkně.